Na východě místy minus 4 stupně Celsia. No nicméně odpoledne to bude ještě o něco zajímavější. 4 až 8 stupňů Celsia, takže se oteplí. Čeká nás zpočátku i sluníčko, polojasno až oblačno. Postupně se obloha zatáhne, bude pršet a na horách čekáme občasné sněžení. Když vyzveme diváky, aby jezdili opatrně, tak určitě komplikace nebudou. Zatím to jezdí plynule, Slaný Chomutov 5 minut zdržení, Olomouc Hradec Králové 1 minuta a Hradec Králové Olomouc také 1. Hezké ráno, vítejte u ranních televizních novin. Policie odhalila detaily k objasnění vraždy čerpadlářky z Nela Hozevsi na Mělnicku. Ukázalo se, že podezřelí muži, kteří jsou od pondělního večera v cele, byli v hledáčku kriminalistů už krátce po činu. K jejich dopadení výrazně pomohla veřejnost. Britská premiérka ustála hlasování o nedůvěře vládě. Krušné chvíle jí tím ale nekončí. Do pondělí musí předložit návrh dalšího postupu vystoupení z Evropské unie. Vyzývá proto, aby britští politici odložili své vlastní zájmy stranou. Hasiči vyjížděli večer k požáru bytu na pražském Žižkově. Oheň se podařilo rychle uhasit. Jeden člověk skončil v péči záchranářů. Vězni z ostravské vazební věznice plánovali útěk tunelem, který kopali v cele. Uprchnout z vězení se jim ale nepodařilo. Jejich záměr dostat se na svobodu nakonec odhalila vězeňská stráž. Teď jim hrozí až 5 let vězení. V centru Prahy lidé vzpomínali na čin Jana Palacha. Ten se před 50 lety zapálil, aby vyburcoval společnost proti okupaci. Tichého pochodu se účastnilo okolo 4000 lidí. Ve Švýcarsku hrozí extrémní nebezpečí lavin. Horská služba se snaží riziko zmírnit řízením odstřelovaním sněhových mas. Meteorologové varují, že koncem týdne oblast opět zasáhne intenzivní sněžení. Unikátní stezku v korunách stromů mají na pustevnách v Beskydech. Její součástí je i vyhlídková věž s unikátní skleněnou terasou. Na to se vypravil i štáb televize Nova. Její konstrukce je obalena tunami námrazy, která ji změnila k nepoznání. A pojďme i na sport. Tenistka Karolína Plíšková je ve třetím kole Australian Open. Postoupila tam po třísetové výhře nad Američankou Madison Brenglovou. Fotbalisty Zlína už v jarní části sezóny nejspíš nepovede trenér Michal Bílek. Podle serveru iSport.cz je prý velmi blízko jeho angažmá u reprezentace Kazachstánu. Hrdinou deváté předposlední etapy Dakaru se stal Čech Martin Prokop. Nejen, že se posunul na 6. místo v celkovém pořadí a drží tak české historické maximum mezi automobily, ale ještě zachránil přímého konkurenta v boji o pátou příčku, který se převrátil v dunách Francouze Depreho. A pojďme se podívat také na počasí. Tady už je fotka od Marie Špilauerové. Vaše fotky posílejte na Facebook Počasí TV Nova. Dnes bude zpočátku oblačno až polojasno, ale postupně během dne bude od severozápadu přibývat oblačnosti. Na většině území počítejme s občasným deštěm, na horách se objeví i občasné sněžení. Biozátěž bude na jedničce. Jaké nás čekají teploty? Ty budou vysoko. Naměříme 4 až 8 stupňů Celsia, na horách pak kolem nuly. No a pojďme se podívat i na další dny. Ty budou vypadat velmi podobně, zpočátku oblačno až polojasno, ale postupně bude oblačnosti přibývat. Místy se objeví občasné sněžení, v nižších polohách i déšť nebo déšť se sněhem a také se ochladí. Teploty budou nejčastěji kolem nuly. Tak toliko počasí, no a pojďme se podívat, jak to právě s počasím vypadá ve vašich městech. Přes den vás potěším, to nám teploty vyšplhají na 4 až 8 stupňů Celsia. Nicméně do Česka už pomalu přichází studená fronta, takže v těch dalších dnech se bude ochlazovat. No a nebudeme mít daleko k těm minus 22 stupňům, protože třeba na horách by v noci o víkendu mohly teploty klesnout i k minus 15 stupňům Celsia. Nicméně to nás nečeká ještě dnes v noci, jinak nás čeká oblačno až polojasno, postupně bude se obloha zatahovat a místy se objeví déšť nebo déšť. Já jsem právě čekala, že Ivetka řekne, že někteří lidé milují zácpy třeba. No to asi nikdo. No ale to já nikdo. Potěším ty, co chtějí v pohodě dorazit do práce, protože to zdržení vypadá úplně v pohodě. Je minimální Černý most, Barandovský most 7 minut, Brno, Praha 6 minut a z Jihlavy do Prahy se zdržíte 6 minut.